Ahoj, milí kozorozy, já vás moc zdravím a všechny vás vítám u vhledu přímo pro vaše znamení, případně pro váš ascendent. Pokud ne, tak na něj prosím nezapomeňte. Děkuju všem za podporu, lajky, komentáře, virtuální kávy, moc mě to všechno těší. A pokud byste někdo chtěl osobní výklad, konzultaci, potkat se osobně, telefonicky, propojit to cokoliv, tak mi prosím napište na e-mail, já vám pošlu možnosti, kompletní nabídku. Tak a jdeme na vás. Budete mít ve videjku zase časové stopy, energie, témata, pak je pracovní oblast, pak je vztahová. Tak prosím, pro kozorohy. Já tady slyším, už bych chtěl a je to nějakýho muže. Už bych chtěl. Wow. To je pravděpodobně, jako může to být i, můžete to tam, pokud jste žena, můžete to taky vnímat. Mně to tam přišlo u nějakého muže, tady jsou minulý životy, jo. A můžete tady něco naciťovat, něco, někoho, a je to tady ale pod ochranou. Jo, pokud byste nějakým způsobem nevěděli, zda vás to vede dobře, pochybovali nebo něco takového, tady je to pod ochranou. A máte důvěřovat tomu, co cítíte. Tady je to přes to srdce a to je v pořádku. Jo, nevím, proč se tam někdo bráníte jako hlavou, ale to srdíčko vám to tady jako, jo, mám tady lásku. Může se to týkat někoho ve vztahové oblasti, ale nechci to v té úvodní části tady něčemu přizuzovat konkrétnímu, ať je to, co je to. To srdce tam po něčem touží. Je to něco, co se týká minulého života. Ta duše to prostě naciťuje. Má to hloubku, jo, je tam nějaký svazek, ať už pracovní nebo vztahový, nějakým způsobem to tady s tou sedmičkou chce do pohybu, do posunu. Zároveň tady řešíte někdo opět téma odpuštění. Jo, já jsem říkala v předchozích znameních, já tady slibuju už několik týdnů, že udělám, že namluvím vlastně videjko nebo možná spíš audio, uvidím ještě, co se týká odpouštění. Je to téma nás všech, ale já teď potřebuji dodělat vhledy. Na znamení bude úplněk za pár dní, takže kdo se díváte v době vydání videa, určitě chci udělat video k úplňku, ale furt mám to téma odpuštění v hlavě, že bych vám to chtěla natočit. Nebo namluvit spíš. S někým nebo na něco je tady fakt nějaký silný naciťování. No a zase intuice. Vy to prostě vnitřně víte. A je opět tady je jako podpora zhora, božská podpora. Ale to božství je ve vás. Jo? Takže tady můžete mít někdo i nápad, vizi, něco chcete prostě uskutečnit. Každopádně důležitá věta pro vás. Vše, co potřebujete vědět, už vnitřně víte k té situaci, kterou tam řešíte. Tak to je hluboký vzkaz. Tak, co tady ještě máte? Je tady téma vnitřního dítěte a je to tady podruhý. To znamená, že spoustu situací, ve kterých se vám v životě třeba nedaří, jo, nebo nejsou dle vašich plánů. Ty situace se vám dějou z toho důvodu. Je tam prostě vnitřní dítě, nějakým způsobem, neříkám, že máte špatný vztahy v rodině, s rodiči, nemusí být, ale něčeho se vám tam nedostávalo, i když to mysleli dobře, nebo jo, prostě něco tam nefungovalo tak, jak by mělo. Můžou tam být různý vzorce a možná jste potřebovali víc lásky. Jo, a zase neviňme ty rodiče za to. Oni dělali tak, jak uměli, ale vnitřní dítě je tady nějaký bolavý. Pro někoho to samozřejmě můžou být i traumata z dětství vyloženě. Jo, záleží prostě, co si tam kdo nesete. Tady se mi to nějakým způsobem uzdravuje, ale vám se to tady bude uzdravovat díky situacím, kterým si teď dovolíte vstoupit do vašeho života. Něčemu se tam přes to srdce otevřít. Intuitivně to víte, možná se toho bojíte. Jo, tady zase solar plexus, přesně čakra, kde se ukládají všechny ty pocity prostě. Jo, můžete navzdory nějakým zkušenostem nebo strachu nebo něčemu si tam v něčem bránit, něčemu, tam prostě nějaká brzda. Tady vám chybí rozhodnost něco udělat. No, pokud to cítíte přes to srdce vnitřně, tak to udělat máte. Jo, to tady máte slyšet. Navodí vám to větší životní sílu, je tady zvýšená radost, takovej ten pocit správnosti.
No, tak to je velice zajímavý. Vyšší vedení, jasně, táhne vás to. Jo, ta duše vás prostě volá, abyste ji vnímali. I takový ty neviditelné síly, prostě vás to žene k něčemu. Vy to tady necháváte plynout, snažíte se mít nad tím nadhled, ale přitom víte ve skutečnosti, jak by to mělo nebo mohlo být. Víte to prostě. Zajímavý. Dobře. Tak, kozoroch. Zase, opět jo, vy jak kdybyste tady potřebovali pro to rozhodnutí nějaký jako informace, ale vy ty informace už máte v sobě. Nic víc k tomu aktuálně vědět nepotřebujete. Jo, ale je dost možný, že vás tam něco k tomu ještě jako popíchne. Tady je takový jako poslední zrnko písku, nebo pravdy, může být, jak kdyby vám to tam zapadlo a rozhodli jste se. Může to být jenom uvědomění, ale může to být i nějaký impuls zvenku. Jo. Pokud by vám to někdo vymlouval, nemáte se tam nechat ovlivňovat názory někoho jiného, je to pouze o vás. To tady taky máte vědět. A ještě tady teď odbočím. Nebo všeobecně, já vám to tady řeknu všeobecně. A vyvarujte se taktice oko za oko, zub za zub. Jo, jinak, to je taková informace tady pro vás, určitě to někdo máte slyšet, protože potom budete ztrácet kontrolu nad svým životem, nad těma situacemi, dáváte tam energii, kterou nemáte. Pokud nám někdo ubližuje, někdo nás chce ovlivňovat, něco s náma neladí, OK, já to nemusím přijímat, nemusím u toho být, postavím se sama za sebe, jednoznačně, ale nebudu to konat s tím, jako abych tam někoho prostě, jo, když ty na mě, tak já takhle, sobě ubíráte energii. Jo, to prostě tady měl někdo vědět a každopádně tady jsou nějaký zvraty u vás. Tady je prostě jako náhlý zvraty ve vývoji nějaký události. Rychlej vývoj, rychlej pohyb, možná nečekaný. Ale je to spojeno s jasným rozhodnutím. Propouštění bolesti. Něco si tam uvědomujete, něco pouštíte, něco ukončujete. Je to tak v pořádku, má to dojet, máte to pustit a je tady lpění na minulosti, vám nepřináší nic dobrého. Jo, věci, které se staly, se stát měly. Vždycky nám to něco má dát, něco nás to má naučit. Nelpít na tom, nebát se vlastně těch nových záležitostí na základě minulých zklamání, stejně tak i jako netoužit po něčem, co se nemůže vrátit zpátky. I kdyby se to vrátit mohlo, nedalo by nám to, co by nám to dát mělo. Už vám to něco dalo, i když to nemuselo být příjemný. Jo, tohle co si tam trošku zvědomovat. Ještě nějaká bolest vás tam tíží, ale vás to tady ovlivňuje k těm dalším krokům. Jo, na spodu balíčku je svoboda, ale to je přesně ono. Ono je to tady hodně jako svoboda ve vztahu. Ať je jakýkoliv vztah, partnerská rovina nebo i jiný vztahy, tady si máte uvědomit, já tu svobodu v tom vztahu potřebuji. A já s tím naprosto souzním. Jo, samozřejmě, když je partnerský vztah, ty lidi nějakým způsobem se můžou doplňovat, podporovat, komunikovat spolu, to je všechno úžasný. Ale ten člověk tam potřebuje taky jako dejchat. Jo, a hlavně cítit se dobře, cítit se skvěle a ne neúplně. Tohle téma tady někdo řešíte nebo řešit budete. Hledání pravdy, co chci, co nechci, co je skutečný, co mě ovlivňuje. Tyjo, pro někoho tady silný období teďka. Moc nevíte, moc se v tom nevyznáte, ale vnitřně prostě víte. Jo, každopádně tam někdo zůstáváte v něčem, to je prostě iluze. Iluze, není to ono, není to správný, nenaplňuje vás to, ale pojďme dělat, že to je v pořádku. Teď jsem možná zlá, omlouvám se. Prostě tak, jak mi to tady jde, tak to říkám a to s veškerou úctou k vám všem. No, tady si máte v podstatě vybírat pečlivě, co uznáte jako skutečný, ale i o sobě, nejenom o druhých. Jo, s iluzema pryč, požene vás to stejně hodně. Otevře vám to nový obzory, tady se přesně rozhodujete, jednáte, tady někdo nabízí někomu svoje city, někdo vám to tady rozmlouvá, přitom pro vás to může být splněný sen. Easy, jo? Ne, tak samozřejmě já to zlehčuju občas,
Za to se omlouvám, fakt s úctou k vám, ale tak, jak mám, tak předávám. Tak jo, milí kozorozi, tohle do úvodu. Stopnu si to, zapíšu vám čas a půjdeme na pracovní oblast. Tak, práce. Tyhle ty. Tak a teď tam slyším, jak tam někdo říká, přičaruj mi peníze. A ženicha nejlíp. Všem bych vám to přála. Takže pracovní oblast kozoroch. Jo, berte to prosím jenom, co s váma souzní. Nepasujte se mi do situací, které prostě nejsou vaše, nebo jsou, jo, ať to prostě rezonuje. Tady něco plánujete, jo, buď se vám tady otevírá nová cesta, nebo vy už tady máte nějakou vizi, plány, opravdu něco se tady otevírá, zase mi to tady jde přes ten vnitřek. To, co cítím, dělám. Chci udělat nový projekt, nebo chci jít do nového zaměstnání, na nějaký pohovor, nebo tady jsem se teď úplně zbláznila, chci se vydat úplně jinou cestou. Všechno, co mi tady jde z toho vnitřku, je správně. Vidíte tady nějaké schůzování, rozmýšlení, plánování, tady se opravdu bude něco řešit. Jo, nebo nemusí to být pro každýho jenom plány, ale něco se tady bude řešit. A zase dejte na svoji intuici v tu chvíli. No a karta mága. Wow, tady si začínáte někdo jako plnit, zhmotňovat, manifestujete. Jo, a máte k tomu veškerý, jak vždycky říkám, atributy, abyste to mohli zvládnout, zrealizovat. Nebo prostě jenom zvládnout. Každý to tam budete mít jiný. No a je tady oslavná karta, zadaří se. Jo, nevím teď, na co se tam kdo ptáte, ale zadaří se, je tady úspěch, je tady i jako možná nová komunita nebo noví lidi přes tu činnost nebo v tom zaměstnání. Každopádně oslavná energie. Něco se tam podaří. Tady se možná učíte něčemu novému nebo zajímáte se o nějaké nové možnosti. Jo, jde vám to, zajímá vás to, baví vás to, nebo bude to tak případně, pokud by se tak ještě nedělo. Zase, jo, zvažuju, jste tady možná na nějakém rozcestí, balancujete tady dvě možnosti, pokud tam někdo máte dvě záležitosti, už vás to přetěžuje, bojíte se tu jednu pustit, můžete, protože tady vás to vede do úspěchu. Naopak dávat energii už jenom tam, kde cítím, přinese to úspěch a finance. Pokud tady jedete dvě činnosti, které chcete dělat, tak tady třeba řešíte, jak je balancovat obě dvě. Taky se vám to tady podaří. Ale pokud si je chcete nechat obě, tak je potřeba jet v módu, kdy to zvládám. To znamená, že mi to nenarušuje nějak šíleně život, hlídat si spánek, trošku aspoň nějaký režim na jídlo a takové ty věci. Nemusí to být přehnaný. Jo, ale pokud, což já velice dobře znám, s tím já s činnostma svýma bojuju často, kdy jako nemůžu spát 4 hodiny denně, nemůžu se najíst až odpoledne, až bude čas, jo, protože mě to pak totálně stejme, jsem energeticky v háji a nemohla bych dělat ani jedno z toho. Tak třeba i někdo tohle tam řešíte. No a tady je ten úspěch, samostatnost, baví mě to, naplňuje mě to, přináší mi to ty finance. Jo, jsem schopný sám o sebe se postarat a naopak ještě mi to tady jako vzrůstá. Jo. No, ale mám tady teď aktuálně pro někoho, nebude pro každýho, nemůžu se rozhodnout. Jestli jít oběma směry, nebo kterým jít, nebo jestli tohle už konečně opustit, nebo jestli se do něčeho pustit, trápí vás to tady, je to tady v zátěži. A zase stabilita. Zase ty peníze tady máte. Jo, má tady někdo povýšení. Možná novou kancelář, nebo tady prostě někdo jdete na nový místo, nebo jo, jde mi to tady prostě, hýbou se ty energie. Finance, je tady taková, já slyším jako konečně úleva prostě. Samozřejmě nepohodlníme, není to všechno s doživotní zárukou, pracujeme stále na tom, ale v takovém tom poklidu. Už mám nějaké jistoty, už vím, že to zvládnu. I kdyby se cokoliv dělo, stejně to prostě zvládnu. Jo, ať mě to povede kamkoliv, prostě bude to v pořádku. Hezký energie tady máte, kozorozi. Dobrá, tak jo, za mě takhle z pracovní oblasti všechno a
Mrkneme tam ještě všeobecně na ty vztahy. Tak, jdeme na vztahovou oblast. Co si na vás vezmu? Možná, jo, asi jo, když si mě přivolali. Si tady s váma povídám a už mám jet do školičky dávno. Nevadí, tohle ještě dojedeme, ale výklad se k vám dostane asi až večer. Tak, prosím, vztahová oblast Kozorozy. No, tady je silný uvědomění toho, jako dávání a přijímání. Za prvý tady někdo teda máte téma, nebude pro každýho, i když je to téma hodně lidí, já jsem se to taky učila. Jo, přijímat. Přijímat prostě. A pokud nebudete přijímat, tak jako vám budou chodit do života lidi, kteří neumí dávat. Jo, nebo je tam nějaký prostě nesoulad. A pokud vám někdo něco nabízí, chce pro vás něco udělat, zkoušejte to postupně, jako povolujte v tom. Říct si ano, dovoluji si to přijmout. Ne, že všechno zvládnu sám sama. Většina z nás všechno sami zvládáme, ale pak taky můžete jako odpadnout a říct si, jsem na všechno sama, jo, nebo sám. Takže trošičku se učit jako přijímat. Něčí téma to tady je. To samé všeobecně zase ty vztahy, dávání, přijímání. Spoustu z vás tady cítím je ve vztazích, kdy nejsou ty, zase ať je to, já nevím, pracovní, přátelský, partnerský, není to tam úplně v harmonii. Prostě jeden víc dává, jo, a rozumíte mi asi, já myslím, že to tady nemusím rozebírat. Není tam prostě jako soulad. Pokud víc dáváte vy a ten druhej to nepřijímá, jo, nebo nepracuje s tím, nebo on nedává, ona nedává, tak to není úplně optimální pro vás. To uvědomění tady je a chtělo by to s tím něco dělat. Pokud je to naopak, můžete tam klidně i být ve vztahu, kdy ano, ona dávají, ale já vlastně nevím, jestli to chci přijímat. Taky, jo, proč zbytečně v tom vztahu budu? Ono je těžké tohle řešit, opouštět a měnit. Vím, naprosto přesně vím. Jenomže nic jiného vám stejně nezbyde. Otázka, jak dlouho se v tom chceme zdržovat. No a tady přesně, zase, někdo se tam chcete někomu vyjádřit. Jo, a víc vás to tlačí. Dojde na to. Dojde na to a přijde úleva. Tady jsou ty bolesti. Jo, jsou tady prostě špatné zkušenosti, bolesti. Mně se to tady rozděluje u vás na dvě roviny. Někdo naopak tady máte neustále tu jemnost, hezký přístup, jako snahu i přes ty šílenosti, co jste zažili. Bohužel ta druhá strana to nepřijímá. Jo, a pak tady mám tu druhou rovinu. Naopak, přes ty bolesti se tady snažíte být teď jako tvrdý nad věcí a tak. Trošku se bojím, že vás to taky dožene. Jo, tak v tom případě zase naopak trošku zjemnit a ne všude u všech, OK, ale tam, kde to cítím, tak tu jemnost dát. Pokud to tam necítíte, tak tam nedávejte už vůbec nic. Jsem to tady zavřela, dobře. Tak, koukneme ještě do tarotu. Je tady pro vás něco nového, ale nemůžete se rozhodnout. Opět, jo, mě už to tam šlo na tom začátku. Jo, tady je blokace. Ať už z něčeho odejít nebo do něčeho vstoupit. Hodně jste tady v zátěži, ale je tady něco nového, co je v takových jako klidných, krásných energiích. Ať už je to konkrétní člověk, žena, muž, to je jedno, anebo prostě jenom ta vaše cesta dál. Jako tady je bezstarostnost, klid, krásné energie. No, ESO Pentaklu mi to tady potvrzuje. Tady se vám něco nabízí. Ať už je to nová cesta z něčeho vystoupit, anebo je tady něco konkrétního, někdo konkrétní. Jo, ten blázen s tím ESem Pentaklu, to je docela silná energie. Ale my se tady nemůžeme rozhoupat, což chápu, to známe všichni jsme si to zažili a potvrzuji, není to lehký. No jo, ale vy se tomu stejně nevyhnete. Vy se tomu prostě nevyhnete. A tady trošku, hele, někdo je zadaný, někdo je pohodlný. Prostě tak jako sedíte a nevíte.
A říkám, už vás to tady přetěžuje. Jo, ale pozor, tohle jsou osudové záležitosti. To se braňte, jak chcete, stejně se to tam nějakým způsobem má rozčísnout, jo? Nebo byla by škoda o to přijít, tu cestu si zavřít, ať je to prostě jenom cesta pryč, anebo cesta k někomu. Řeknu tady jednu věc, pokud tam chcete dělat cestu k někomu, kdo je zadaný, ať je ta osoba vdaná nebo ženatý, nebo má tam nějaký vážný vztah, nebo cokoliv, a je jedno, že nefunguje. Jo, prostě ne, tudy cesta nevede. O těch případech se tady teď vůbec nebavím. To vás prostě zklamu, to není správná cesta. Ale jakýkoliv jiný varianty, co jsem tady zmiňovala, tady je to řízený osudem. Jo, jako já si myslím, že ten tlak tam cítíte. A to kolečko osudu se chce roztočit, ale velmi výrazně to tady vnímám. Tady pro vás, no, další ESO. Prostě ta příležitost tady je. Já si nemůžu pomoct, ale je tady nejenom bezstarostnost, je tady vášeň, zápal, jak to je hezký. To jsou strašně krásné energie, jo. No a vy se o to obíráte. Tady máte toho zlodějíčka, ale tam si to jako sami nějakým způsobem v tom bráníte. No, hele, rozhodnutí za vás nikdo neudělá. Jo, to vám horem dolem někdo může říkat a spíš je to o tom, abyste si to nacítili vy. Ale k tomu rozhodnutí, jako já si myslím, že se tady rozhodnete správně. Jenom pozor, ty příležitosti, ať vám neprotečou mezi prsty. Ale to jsou tak rychlé energie v tom ohnivém koni, že to je mazec. Jako to nám probíhá těma životama úplně sama žasnu. No, tady i vůz nás buduje. Ty věci, co tady chtějí dát do pohybu. A tady někdo bude od někoho opravdu odcházet, jo, ale tady vám to dá ten klid. No, je tady odchod, podívejte, jsem to řekla, a pod tím je ještě 8 pohárů. A je to, prostě jdete cestou vítězství, přinese vám to větší stabilitu. Jo, tady s někým budete i budovat jako domov, jo, prostě tady je propojení, intuice. Akorát koukám, že tady máte k tomu milion scénářů. Co by, kdyby, jak by, stejně tam ten krok ale uděláte prostě. Pokud jdete vyloženě k někomu, je tady jako nabízím ti tady něco, zvu tě někam, nebo nějak se ti otevírám. A hele, jsou tu hezké energie, já už nepůjdu dál, protože pro někoho to je za dlouho, když vidím tady to zablokování, jak se vám nechce, nebo se třeba bojíte, nevíte, chápu to, naprosto. Ale tohle je daný. No, zajímavý. Dobrá, tak jo, takhle ode mě vše. Když byste kdokoliv, cokoliv, tak mi pište prosím na e-mail, je v popisu videa, v popisu kanálu asi taky. A já se budu moc těšit u dalších vhledů s vámi. Tak se mějte hezky. Ahoj.